Dámy a pánové, poslední hrací den první části LEC Winter Splitu je před námi. Kdybyste se divili, že je to tak brzo a že my jsme teprve na začátku sezóny, ale už se bavíme o posledním dni, tak jsou tam ty BO jedničky a 9. a 10. tým nás dnes opustí. Je tam možnost hraní tiebreakeru, pokud Fnatic vyhrají, tak se utkají s poraženým v duelu Koi anebo Astralis, ale nebudeme předbíhat. Půjdeme na náš úvodní duel Heretics proti BDS. Oba týmy už jsou loknutý do Best of Trojek, ze kterých poté vyjde 6 týmů, který postupují do BO5. Je to trošku zmatený, ale vždycky eliminujeme 2 spodní týmy v těch prvních. 4 týmy do BO5. 4. Já jsem myslel, že 6. 4. Tam jde půlka. Dobře, tak dokonce. Fakt, já jsem koukal. Jako ještě to samozřejmě můžu fact checknout, jo. Až v tom superfinále je teda 6 týmů. Tady neplácalo, prostě superfinále 6 týmů. OK. Tak si myslím, že to je. To je šílený. Je tam toho strašně moc. Nejspíš máš pravdu, že to opravdu budou 4 týmy, ale jak je tam to superfinále, úplně nový formát, tak možná jsem yep, to... Je to hodně na nás, že jo? Já jsem se včera taky zamotoval trochu v těch tiebreakers. 4 týmy jdou do finále, ale do superfinále jde potom 6 a je tam toho hromada. Každopádně, 2 týmy nás dneska opustí, jeden z nich je tým XL, kteří už hrají jenom proto, aby Vitality překázali seeding. A ten druhý tým, který zatím vypadá nejvíc na odpis, pouze 2 výhry, je tým Fnatic, ale BDS a Heretics hrají o seeding a taky o to, aby se vyhnuli těm úplně nejsilnějším týmům, který momentálně jsou Vitality, G2 Esports a Mad Lions. Všechny týmy na skóre 6-2. No a my už pomalu můžeme do draftu. BDS, first pick na Ašku. Velký hrdina, co se týče priority na botlane. Heretics odpovídají pro to, abys neměl tu kombinaci Ashe Heimer nebo Ashe Varus, tak berou rovnou oba. Varus, Heimerdinger budou bojovat proti Ašce. Mm-hmm. Jo, a já bych řekl, že tohle Heretics zase tak moc netrápí, protože máš pořád extrémně silnou botlane. Mm-hmm. A včera jsme měli zajímavou situaci, kdy Heretics hráli sice Ašku na botlane, což není překvapení, a oni hráli na Marksmanovi. Uhum. A což není úplně ta klasika, Aška je opravdu převážně teďka ten support a Marksman Aška není úplně jako to pravý ořechový. No, se nehraješ s Hydrou, že jo, s Imperiálem. No to taky můžeš, to taky můžeš. Jack Spectre hrál tu klasiku, tam bylo shieldbou do prostě kritujícího buildu, ale bylo zajímavé, že právě koučnímu Heretic se vyjadřoval na Twitteru, že právě Jack Spectre byl tázán jako rovnou na stage, jestli chce first timeovat Ašku. Na stage se Jack Spectre cítí, Jack Spectre vzal tu pozici, úplně to nedopadlo, ale teďka je Jack Spectre na tom víc opravdovým carryčku, takže zase návrat do těch starých kolejí, nebo do toho zkrátka, co fungovalo nejlíp, protože Jack Spectre, že ho na šampově třeba jako je ta Zeri, na to byl neskutečný a ten Varus, ten mu podle mě taky určitě bude svědčit. Se Giovanni, nám prošel docela daleko draftem, Heretics jej kopí, Ryze je úplně ignorován, možná i týmy vnímají, že prostě Ryze, i když je silný, tak jako využijí to naplno, není zas taky. Jo, jungleři nám trošku, ne že vymizeli, ale je tam Sejuani, která se dá uvažovat jako flexpick, pouze Maokai byl v banu. Vi, Wukong jsou open do té druhé fáze, každopádně Wukong míří do banu ze strany týmu Heretics, možná Vi bude následovat s rukou Shia. Je tam potom ještě Viego, nebo nějaký ten oldschoolově starší Trundle, který se hrál do Sejuani. Těch čempionů do jungle ale ubývá, zatímco BDS banují. Midlaner je tam pryč Viktor, možná přijde pryč Kasadin, a nebo ta Syndra s rukou Rubyho. Ruby nám taky ukázal jednu Orianu, už by taky mohla být pro něho varianta, ale víme, že Azir je čempion, který si hodně buduje prájo, může hodně hrát do svého botu. No a Syndra je open. I ten Ryze nám tady trošku zůstává. Samozřejmě Azir hráči se úplně nebojí. Azira do Ryzeho, dá se to pushovat. Může získávat prioritu, scaluješ. A nebo Ruby může obětovat to prájo a jít pro playmaker, jít pro někoho, kdo počítá s tím, že bude sedět pod svojí věží. Tož je Akali, dlouhej hover, a nebo Sylas, hodně podobný hrdina v tom, jak ten matchup do Azira funguje. Jo, proč ne? Jo, si odpovídáš na to Azira poměrně příjemně, můžeš ho trestat někdy na lince, zase ty první levy samozřejmě nejsou úplně snadný. Co se týká ultimátek, tak to není jako úplná výhra, je tam Aero, ten je super, ten je hodně fajn, ale Azir ulti nebo Zeri ulti, tak to ti úplně nevytrhne, zároveň BDS teďka můžou navolit čempiony, kteří nemají úplně jako top strop ultimátky pro toho Sylase.
Takže asi mně nepřijde, že ten Salisu je nějak extra dobrý pick. Adam, jeho champůl byl tak moc vybanovaný, že se musí vrátit na jeho seta, což je něco, co nebo šampiona, kterém jsme Adama už viděli. Myslíš, jako ban na Daria, ale to champ, který opravdu není v metě, no tak ještě je tam pryč Xante, že jo, je tam pryč Jack, to je tam taky schopný zahrát. Na Olafa se necítil tuhle hru, Adam, očividně, ale bude to tedy se na blind pick, že? Což může být určitě trestaný. EVM do jungle, Vi, zase žádný překvapení, Shio bude moc to locknout, že jo, Varus nebo Heimera, ale dáváš Silesu silnou ultimátku a i ta setu ultimátka, že jo, s tou se dá pracovat docela dobře, takže na to pozor. Jo, je tam třeba Fiora nebo Camille, kdybychom se bavili, co se dá dobře párovat se Sejuani a co by mohlo být to kerryčko, nebo klidně Renekton do seta. Je to ten úplně oldschoolovej counterpick, kdy ty pomocí nastakovaného Fury W můžeš rušit setu v štít. A, takže Renekton tady pro Eviho dává smysl. Evi taky borec, který dostal obrovský spotlight od LEC produkce dneska na začátku. První hráč z japonského regionu, který se objevil a teď, pokud se nepletu, v celkově v major ligách, když budeme počítat LCS, LEC, LCK i LPL. V Evropě je to úplně první, ale myslím si, že je to i v rámci těch velkých regionů. Jo, já si myslím, že to sedí, že tohle je pravda a vy zatím příjemný vstup do tohohle splitu. U Heretics, že my máme ještě, je to tým, na který je těžký si udělat úplně ten pevný názor, to se možná zvoní v té druhé fázi. Zatímco BDS, to zvednutí, který nám BDS předvedli, celý ten inventor split, to je něco neskutečného. A to by mělo být vyrovnaný duel podle těch předpokladů, co jsme viděli, to byl celku Heretics včera předvedli hodně solidní party a BDS ti stále vypadají skvěle, třeba výkony jako Crownyho a Labrova, to je radost pohledět, jak tahle botlinka zapadla do toho celku. BDS mají jeden velký problém a to je ukončování zápasu. Oni hrajou perfektní early game, dokážou přejít do mid game, ale pak se začnou trošku ztrácet. Viděli jsme to proti G2 eSports, viděli jsme to včera proti Vitality, pokud se nepletu, kdy bomb měl snad 1-10 nebo něco takového. BDS vyloženě byli v bázi svých soupeřů. A včera jsme těch her měli trošku víc i Nisky s výborným pentakilem, to už jsem všechny ty highlighty ze včerejška spouknul. A to ukončování zápasu. Začátek sezóny, všichni víme, že je s tím občas problém. Je to tak, no dobrá. Oní zápas, BDS proti týmu Heretics, oba celky 4-4, zatím vyrovnaný to neutrální skóre, takže aspoň si můžeš říct, že na konci toho té první fáze šel do toho pozitivních čísel. Crowny rovnou musí flashovat. Level 1 velká akce máme tady a rampu jenom na botu. Ale je strašně silná na prvním levelu. Tady BDS můžou kontestit všechny ty věžičky. Adam s fantastickým flashem trestá Rubyho. To je něco. Dva flashe minus na straně BDS. Heal a flash. Poté ze strany Heretics. Každopádně první krev prolívá Adam. Velký jméno. Co se týče týmu BDS, borec, který na světový šampionát nestačil. Říkalo se, že nestačí i na LEC, ale že na European Masters je až moc dobrý. Teďka návrat do týmu BDS spolu s Crownym až je z té akademky doplněného supporta Labrova, který se vrací z Vitality, nebo vrací, který se přemístil z Vitality do BDS a Nuke. Samozřejmě zůstává Adam. Já jsem říkal, že bych byl radši, kdyby trošku zvětšil champion pool. Přidal tam Jaxe, ale zatím Adamovi fungují ti jeho čempioni. On hrál Jaxe, že jo? On hrál dobrýho Jaxe. No říkám, že přidal k tomu Jaxe, ale že zatím úplně nebylo potřeba, aby Adam ten champion pool úplně obměnil. Jo, v té metě to Adamovi sedí, že jo? A ono se celý můžu říkat, no tak jako Adam je prostě takový divný, on hraje Daria, Olafa a Vlecku, tak... Ale dokud to nikdo nepotrestá, dokud mu to bude fungovat, bude jako zabít ten mi to play, ne? Tak co na to může říct. Adamův playstyle je prostě ready. Když se ta meta změní, že jo, tak to možná vyžádá nějakou změnu, ale zatím Adam si prostě hraje to svoje. Enemy topaři od něho dostávají na zadek velice často. A Adamovo druhé působení v LEC, to je teda trochu jiný vzhled, než když jsme Adama poprvé viděli, že jo, Fnatic. Tady na botlane a teďka se přemístíme na to pianko, jsem bych chtěl Adama rovnou potrestat takhle z jiničky. Adamovi chybí flash, Evi má zatím jenom level 1, Adam ale nemá jak se z toho dostat. Teď už je tady ta dvojka a Jankos tedy s dobrým genkem. Evi si bere první prolitou krev také pro tým Heretics, jo? A když Adam investoval flash na botlane, tak tohle Jankos
dobře přečetl a hned trestá. Mm-hmm. Jo, správný call s těma informacema, co směl. Adam nerespektoval, že může přijít ten brzký gang a zrovna, že jo, pokud, nebo hráč jako Jankos, tak se vůbec nebojí vynechat nějaký kempy na to, aby potrestal někoho se neme hráčů z laneru, kteří se prostě vytahují a nehlídají se ten gang, takže krásná práce od Jankose, první výhoda. Jankos včera neměl úplně podařenou hru, Jankos třeba neměl úplně fajn výkon, takže i co se týká boostu toho sebevědomí, tak přesně takhle chceš začít ten dnešní duel. Teď je vy trošku ve výhodě, on má svůj teleport, Adam taky neportil, zpátky na top. Takže oba topaři mají teď své summonery k dispozici, Evy samozřejmě i s tím flashem, dobrý trady od Adama a tohle je nepříjemný. Ta vlna se hodně pushuje, senem k Adamovi, Shio je ještě k tomu poblíž, Evy musí zamířit do báze, naportit zpátky a Shio přesto může hledat gang vzhledem k tomu, v jakém stavu ta lane face je, Ruby hodně nahitovaný od Nuka, taktéž bude muset používat svůj teleport. Tak, jo, takhle tradíme na druhou stranu. Mercer nedovolí Laborovi frýznout tu vlnu, což je hodně důležitý, zatímco Jack Spectre recalluje, protože tam je hlavní, aby Marksman byl včas na té lince, support, ten si klidně může opozdit ten recall o něco, takže to jsou takové základní věci docela, ale samozřejmě důležitý, aby to dělal dobře, jako skáče na Shia a Shio je jako docela daleko, protože rovnou ho nání, co je hráči. Shio je hlavně na druhé straně, Tome, a to je velký problém, protože tohle není úplně časté báze. Flash navíc, takhle bych nazval to, co nám tam Shio trošku odkliknul, tady z tohohle se neměl jak dostat. A pokud se nepletu, on neflashoval ani do toho pitu, takže tam, jako kdyby flashnul dovnitř, tak řeknu, OK, myslel si, že třeba Ruby, Jankos i Evy, jo, jeden či dva z nich budou pálit své flashe a budou následovat. Takhle z toho Shio nezískal vůbec nic, a naopak, svůj summoner spell ztrácí a Heretic zatím kromě toho levelu jedna úspěšnější a Evy, hráč, o kterém jsme se bavili, začíná se skóre 2-0, Adam v problémech, znovu je tady Jankos, Evy flashuje dopředu Shio, ale připraven. Pokrýt se ho, to plane rá, ta vlna je obrovská, tady Janko se vím úplně pokračovat nemůžu a Evy tady zatím pouze pálí svůj flash. Jo, dobrá odpověď, jde vidět, že BDS taky je potřeba vyvinout nějaký to úsilí, aby Adam jenom nebyl stále trestán Jankosem. Jankos tady zkouší nějaký damage naší a je tam velká vlna, kterou se tam Evy snaží dokonce podržet. Nevím, jestli je úplně tohle dobrý rozhodnutí, Evy nemá teleport, Adam jde dopředu, úplně v klidu si tady zvolí ten trade. To healné, dobrý slice, my víme, že Sejuani toho poškození nemá, ze začátku úplně málo a tady je to vidět. Jankos bere další kill a tohle BDS vůbec nečtou, dobrý flash dopředu, Evy je na killing spree. A nakonec to týmu Heretics vyšlo. A by the way, tohle není nějaký jakoby tank v džungli, tohle je Sejuani na pátém levelu a když nikdo jiný nemá nákup, tak Sejuani je zatraceně silná. Jo, za mě Adam tady šel dopředu moc brzo, Adam nehrál s tou vlnou, Adam nehrál ani úplně se Shiem, Adam se tam látil s Evem, ale ten trade pro mě nedopadl úplně dobře, a když to byl Shio, co čekal v keři na té lince, tak to byl Jankos, který se zapil do té dva doky dřív, tady se na to podíváme znovu, protože Evy dostal hodně poškození od minionu, Adam má ready svoje cooldowny, Adam teďka jde do tradu, který ale není úplně jako nic extra, vyhodí všechny své cooldowny, Evy se jenom stáhne, pak odrstá Jankos, Shio teda natrefuje se jako kvěčko, což je další jako mechanický, takhle misplay, a tady se BDS úplně nedohodli, to mohlo být hratelný, já jsem si myslel, že skrz to, kolik těch minion hitů potankoval Evy, pokud poškození dostal, tak tady by z toho BDS mohli urvat aspoň jeden kill. No. A tohle bylo až moc jednostranný. 3-0-1 krokodýl na topu. Jak to je teda jízda, je hrozně hezký, že my jsme i v úvodu LEC, jestli jste sledovali, jsme dostávali takovou tu arkádovku, takovej ten mezi Adamem a Evim, že jo, jak jo. Se tam mlátili na tom Dariovi a Xantem to bylo. No a kolem top lane se ta hra taky točí, Jankos rovnou na botu, netrefná útela, kill to stejně bude. Glacial Present možná trošku i na vyzounění, aby se porci z BDS posunuli na ten spodek a bylo jednodušší pro Jacka s Mercou najít to poškození. Každopádně kill doručen a Jankos, Marcin Jankovský, velký jméno, asi největší jungle legenda, co se týče evropského LEC, LCS, tak má neskutečnou hru a všichni se bavili, jestli Jankos už to prostě nemá za sebou. A je pravda, že v týmu G2 eSports tak
většinou nestačil, ale nestačil až v semifinále nebo ve finále světových šampionátů proti borcům jako je Tian. Ale v Evropě to Jankosovi sedí a tady je to takový ten Taťulda, který musí převzít roli svých rukýs a protáhnout je. Těmi zkušenostmi a Jankos zatím neskutečný v téhle hře. Jo, to je skvělý. A když se říkáš Taťulda, tak většinou se říká jako svůj grandpa. Ti už to, Jankos už je na tomhle věku, ale samozřejmě pořád skvělý hráč mi, že jo, je ta jeba toho věku v League of Legends. On ten věk není zas tak důležitý, že by jako nějakou podali reakce, pak jungle, už to neuklikal. Ono to úplně zas tak neplatí a jde vidět, že Jankos ten pořád je na... Jste úplně vrcholku své hry, protože Janko samozřejmě měl zrovna při nějaký oší výkon, ale Janko se rozhodně patří pořád k těm evropským junglerům, tak kteří prostě nám vrátil, tam mají mít to místo, že jo, v té leze. Takže to je naprosto fair. Hra odpada a jo, na úspěšný gangy navážeš je samozřejmě tím neutrálním objektivem, s tím asi docela počítáme. Zatím Jankos jako udělal opravdu maximum pro svoje linky a Heretics mají tuhle hru rozhranou skvěle. 2000 výhoda. Máš Heralda, zároveň BDS neodpověděl s Drakem a toho za chvíli můžeš brát i ty, vlastně všechno se vyvíjí tak, jak bys si představoval. A všechno je to díky junglerovi týmu Heretics, že jo? Všude, kde Heretics brali, tak tam se nacházal Jankos. Jo, no, Adam někde vyžral někomu red buff, asi navolkoval na top side, já se musím přiznat, že jsem to nekoukal, ale vzhledem tomu, že Jankos předtím byl na botu, tak je dost možný, že Adam tohle sebral pro sebe. A kvůli tomu je schopný pořád tlačit. A je vyho. Jankos znovu na bot lane. Crowny má oba své summonery a bude to Evy, který bude čelit trojici hráčů. Ta vlna je obrovská. Popnutý do minus. Teleport. Vychází od Rubyho. Evy se toho nebojí, ale Nuke je poblíž. A tady Adam vytáhne. Ježiš, Maria, velký pimpo. Ale Evy skočil 1v3. Byl úplně odezdaný. Evy, super. Spáš DP, Evy popolul ty včas, clearnou tu vlnu. A pak se šel mlátit s Adamem, když jako věděl, že tam byli ti tři hráči. Evy tady naprosto neodhadl tu situaci, které bude čelit. No a to je klíčový kill, že jo, protože to byl shutdown nějaký menší. Ultimátka na botlane, ta trefuje Lavrova, skvěle Jankos. Jankos tady výborný, já jsem koukal, že Crowny má summonery, že tam by ten kill nejspíš neprošel, ale Lavrov ten své summonery neměl, každopádně kill z tohohle není. Vyzounění, enemy botlane má Sheriff Heralda ve svém batušku, Jack Spectra pořád na plných životech s 1/3 many. Heretics získávají Pryo na botlane a Crowny s Lavrovem se teď úplně nebaví. Jo, to je asi v pohodě. My vidíme, že sice BDS přišel od toho Drakea, což samozřejmě je nepříjemný, ale on ten jeden drak zatím to zase tak moc neznamená. Důležitý je, že si stál ten deficit na top lane. A znovu se podíváme, kdy Heretics jako moc dobře věděl, že tady budou tři hráči. BDS by ani ve dvou nemohli divenout, že jo, Evy, jo. Takže tam se blížila. Pak Evy pokračuje dopředu. To je úplně jako, že tady Evy rozjel těžkou tu nelevizi. Je to takový ten jako, a jako top lane to moc dobře znám, kdy prostě se s někým mlátíš. A najednou jakoby máš černo všude kolem, no to bylo jako dobrá, že nevidíš, co se děje, že jo. Stejná tu nelveze jako, já nevím, když hráš něco ve spíšce a ty to prostě nemůžeš najít a musíš za mamkou zeptat se, kde to v té spíšce je. A držíš a pak to, v ruce, to hnedka vidíš, že jo. A nebo to, nebo držíš, to držíš v ruce, že jo, to je druhá možnost. A tohle je prostě typická to plane tu nelveze. Já si to jinak vysvětlit úplně neumím. Jo, ještě k tomu, já se nedivím, že byl zmatený, ono jak tam lítali všechny ty ultimátky přes sebe a lítal, že jo, hodil tě set, pak tě nabrala vaj, jedna azer ulti, druhá azer ulti. Tak to bylo až potom, že jo, to už bylo potom, co udělal jako Evy to velice záhadné rozhodnutí. No, rozhodně tam byl jeden krůček navíc, teď Jack Spectra pro sebe. Loupne tři plátky, ty si samozřejmě rozdělí s Mercou a Jankosem. Tu je tady pro to, aby pokryl. Tvojí botlane. Hra hodně vyrovnaná. Adam dokonce ve vedení na CS, aby má svoji ultimátu, takže by měl být v pohodě, ale Adam na to, jakou bídu dostal. A jak to ani Shiovi úplně v té topside nevyšlo, tak na tom není špatně. A to trefa! Je trefanej. A tady si Adam slízne kill, krásný arrow od Labrova. A to už je 700 mezi topařema. A znovu, jako Jankos udělal všechno pro to, aby Adam byl ze hry. Tohle byl 3-0-1 Renekton. V 5-6 minutě? Pamatuju si, že jsem to specificky říkal, no teď se na to podívejme. Evy od té doby nic nezískal, no pak jenom ztrácí play na midlane, skvěle, Jankos opět chytá tenkrát Nuka, co Nuke dostane se z toho. Ale Jankos překlašel tu ultimátku, ne, ale tak tohle není žádný grandpa, Jankos
tomu to dneska kliká, to je neskutečný. Jako Jankos tady má životní hru za tím, tohle fantazie. To je za nováčka Felicí, takhle mladýho junglera, který tady nasedívá, ty všechny rozjíždí. Ruby taktéž v problémech, má tady Mersu, ale Adam je na killing spree a tohle Adamovi svědčí. Opouštět top lane, ze které už máš výhodu, a dostávat svůj tým napřed. Zatím to vypadá, že tady Adam svepnul do jungle a je to mezi Adamem a Jankosem. Vypadá to tak, Adam se jako hrozně urval, Mersa prochází se v řece, Adam už na něho čeká rovnou dvojice hráčů. BDS Mersa sice flashne, ale Shio jenom pokračuje, odevzdaný kill. Tady Heretex neměl levězi, takže si nemůžeš pustit toho Hemra, dovolit nakráčet. Jankos ten dál chce být aktivní level 9. A jede. Sejuani. Je do enemy jungle. Ono zabíjet ale toho seta, co má Gordinka, Steelcaps na to play, už nebude úplně jednoduchý. Ten nákup je velký, jsem rád, že to zmiňuješ, přestože Adam ještě nemá svůj flash, nemá ani svůj ultimátku. Ten kill by byl velký, aspoň se týče těch summonerů. Adam by tady mohl docela dost ztrácet. Každopádně Heretex dokonce svepují do midlane, budou chtít hrát na Heralda. Za 40 vteřin nechávají, tím tedy Crownyho na botlane, ten zase dorovnává. A ani Jack Spectra s Mersou nějak extrémně nevedou. Hra opravdu šíleně vyrovnaná. Tam těch 700, o který vede Adam, tak o to zase vede Jankos na botu úplně srovnán. Jo, a samozřejmě Jankos bude dost tanky velice brzo. Že nemá ještě svůj první item, ale to je to možná nejprve dostavil. Celý botičky, samozřejmě Steelcaps. I tady mají obrovskou hodnotu do toho týmu, co mají být. Vidím, že Adam je úplně nejbohatší na celém Riftu. Že Adam bude opravdu velkou hrozbou do té midgame a do těch teamfightů, že jo? Protože to je samozřejmě silný teamfight, že vytáhne Adam nějakou velkou ulti a s tím Goldrinkem ten healing. Ten je neskutečný, to může tenhle čem vyprodukovat, že na to ty musí pak Heretics dát Majzla. Jako se opět kroží kolem medu, Arrow, ten trefuje Jack Spectra, a ten je pouzený. Jack Spectra nehraje Clans, musí tady healnout, musí i flashnout a Adam. Tohle bylo hodně ambiciózní. To bylo úplně spočítání. Ale Evy teď může brát First Break Goldy na top lane, tím, že BDS budou brát prvního draka. Tahle výměna se mi upřímně za stolik nelíbí, i vzhledem k tomu, že Jankos pokračuje na Rift Heralda, získáš First Break, který je většinou cenější než první drak pro tvoje oponenty. A hlavně Heretics už prvního draka mají, hraje se o Cloud Soulu a tohle BDS za mě trochu nevyšlo. Jo, BDS investovali fakt hodně do toho draka, zase hrajeme na Cloud Soulu, takže BDS teďka možná to zpětně může trošku mrzet, že tak moc chtěli získat toho draka, protože jenom prostě popla ta Cloud Soula. Asi opravdu BDS chtěl vyvinout hodně úsilí, aby Heretics nemohli stackovat ty drakey, ale na ty goldy, na ty se nám zase Heretics posunuli víc dopředu. A tam se mladí s Evim na top lane. Arrow letí tentokrát od Rubyho. Směrem proti Adamovi nebo na midlane trefuje Shia. Na to nic nebude, další Arrow, tentokrát trefuje Mersu. To BDS, ty získají z toho něco nakonec nic. Na top lane Evy málem umřel, musel popnout celou ultimátku. A tu jedna v jedničku Evy nezvládá. Adam je teď očividně silnější. Máme tady trošku lukostřelecký duel. Varus, Aška, možnost stýlovat ultimátky. Že kdo se dneska přišel koukat na olympiádu v lukostřelbě, tak je tady v první hře rozhodně správně. Evy s polovinou životu, má svůj flash, ale ten Dominus může chybět. Jankos je poblíž, ale je tady i Shield, tohle může být hodně ambiciozní. Takže je tady Jankos, Adam ale kupuje hromadu času a Evy ho zvládá se řezat. Ten žije a s dobrým flashem utíká do bezpečí. BDS, tohle bylo prostě navíc a ve dvou dělat play, na který Heretics můžou odpovídat v pěti. A to je ono. BDS zase měli relativně v pohodě rozehranou hru, ale je to ta midgame a je to kolem té 16. minuty. Přichází hromada podivných rozhodnutí a tohle už BDS dostává trošku behind. Crowny, aspoň na botlane, bere věž, ale to není za mě dost a BDS to zbytečně komplikují. No a úplně tím jedem, a ten Jack Spectre nechytá, já souhlasím, hlavně BDS samozřejmě ta hra má jako smrtící tempo, už od úplného začátku. Ale pak je potřeba si umět říct, trochu zpomalit, trochu tu situaci přehodnotit, jasně se dát najevo. To je teďka tvůj play, momentálně, že jo, na botlane je Crowny proti Rubimu, takže víš, že tam může Ruby portit potenciálně s tím sidelessem. Zároveň Labrov i Nuke nejsou poblíž, aby se připojili do toho play. Ani oni nezískávali třeba věž, že by, nevím, jestli nakonec ten už prošel na midlane, jestli celá ta věž padla.
ale myslím si, že nikoliv a tohle opravdu nebylo vůbec promyšlený, že jo. Tady se stačí jednou podívat na mapu a víš, že to asi nepadlo. Nebude úplně dobrý dive a ten nanecek tak něco vydrží. Takže BDS je potřeba to trochu uklidnit. A příště se to víc promysl. A z věží na midlane, kdyby si vzal dvě věže za 2 kily, tak řeknu OK, to se vyplatilo, ale BDS nedokázali ušnout midlane, takže odevzdaný 2 kily za 1 věž. Crowny zase sám na sideline a i když jasně, není to žádný split pusher, je to v ozovkách Zeri, tak dávat Zeri prostor. Solo XP a hromadu goldů není. Taky úplně něco, na co by měli Heretic zapomínat a výborně, teď BDS pokrývají svýho split pushera, stejný level jako topaři, tradujeme věže. Heretic trošku úspěšnější už jenom z toho důvodu, že otevřeli midlane. Je to tak, tam jedáš byla hodně low, Crowny jako zůstal hodně dlouho na této plane a Heretic se taky budou nahánět, proč by ne? Užitej cleanse, já čekám, jestli Crowny popne svoji ulty. Ale nikoliv, Crowny se rozhodl si ultimátku ponechat, ale Nuke teď dělá play na midlane, tady je FCC loku Jack Spectre a ten padá. Shutdown si odnáší Shio Evi, taktéž následuje teleport. Přichází z botu od Adama, ten tady vytáhne Eviho svojí ultimátkou, hodí ho pod Nukovu novou postavenou věž. A Nuke se snaží rozdávat poškození, Adam to nestíhá správně, jak říkáš, a Janko s Rubim jsou teď na lovu. Tome, co se tady stalo? Protože za poslední 3 minuty, když jsme v 17. řekli, že je to nutné zpomalit, tak naopak, oba týmy do toho šlápli neskutečně. A ještě jsme jako pomalu zrychlili, tohle je velká divočina na Riftu v tom úvodním zápase. Poslední on je první fáze, celý to začal Aeroem od Labrova. Labrov má dobře seřízený ty mířidla. Chytá Jack Spectra, bez plaše samozřejmě nemá ani cleanse, nemá jak se z tohohle dostat. A pak to bylo docela dobře, protože Adam pohodil Eviho o tu Azer věž, ale pak Adam šel nejspíš zbytečně daleko od té věže. Adam chtěl hodně získat ten kill a teď se Adam vytáhne příliš moc, to chápu, ale ten sesílok byl dobrý zase na Adama. Adam měl ready svůj haymaker a to by byla jako solidní pecka, co by tam poslal tím dvojitým Včkem. To by možná rozhodlo. Ale jo, je to tak. Takže Heretic dobře načasovali toho CCBD, jestli to zase trochu přecítili. Hra se nám ale jako moc úplně neposunula. Heretic jsou stále ve výhodě, nějaký 2000, je to příjemný, ale není to něco úplně brutálního, na draky stále srovnáno a Clouda se teďka sebrou Heretic, ale zase je to 1500 na Sejuani. A je to na Sejuani, že? Vi má levnou itemizaci, takže vlastně má dokončený 2 itemy, není tam ta bota, ale když se na to podíváš, tak Jankos nevypadá, že ho bágli o 1500 těžší. Je to tak, Jankos má samozřejmě něco teďka paťušku ještě, že jo, co si utratí. Ale určitě to těch 1500 na sežu není něco, co ti bude tu hru vyhrávat. Jankos teda, jako má neskutečnou partii, Jankos je úplně všude, kde je potřeba, hraje ty situace správně. Ta sežu dneska sedla polskému junglerovi týmu Heretic úplně fantasticky. Ale to samozřejmě není dost, pořád se domě Crownyho, že jo, který sbírá tu farmu na té Zeri a bude nám sílit, naopak letalete Varus, ten bude trošičku upadat oproti té Zeri, která je to opravdový hypercarryčko do late game. Yep. A tuhle hru, kromě toho, že je to chaos, že se odmlátíme a prostě bereme killy zleva zprava, tak ji ještě nemáme úplně rozklíčovanou. To už je celá ta první minuta. Jo, zatím já hlavně se nechci věnovat Azirovi, Zeri a tady těmhle čempionům zatím, když to není potřeba. Ta hra je zatím o Adamovi, je zatím o Jankosovi, o dobrých Aeroech, který posílá Labrov, ale eventuálně se dostaneme do bodu, kdy i Crowny bude šampionem a to hodně silným, teď Janko hodně vytažený, pokus o odchyt na Shia. Jack Spectra se může připojit, Adam nemá teleport a Evi by tady byl dřív, hlavně svůj teleport k dispozici má. Janko zhází Glacial Prison, není to ale vyměněno prakticky za nic, ten Arrow, který Labrov posílal, má nulový cooldown a hra je opravdu hodně svižná, ale nikdo nám z toho zatím brutálně neprofituje. A jak jsme říkali, 3000 převážně na Jankosovi jsou úplný nic. No, je to tak. Pokus o odchycení Shia, ale ono to jde těžko, když Vi má Red and Virtue a ještě ten Kempang Chainsword, tu pilku, tak těch statů je tam obrovský množství. Oba džungleři jsou celá jako absurdně tanky a vydrží hrozně moc na tuhle chvíli ve hře. Takže to bude náročný zabíjet taky Jankose. Tyjo, Rubide zvláštní build teda. To je ostrý, jako on není ani nějak napřed, že jo, takže mu teda bude trvat, než dokončí ten Clobber.
A zároveň, ne, že by ti Rodka dávala, já teď nevím, kolik dává Rodka Ability Poweru. To je to jako... No Rodka je dobrá na Silence, ono ti to dá... Jo, to jo, ale jako kolik ti dává Rodka AP, jestli to... Jestli za to stojí ten klobouk. No, nemyslím si, že na Silence je takovej ten champ, který ti profituje z druhýho klobrcu, že jo? A tak jako já si to umím představit. Ale zase, že jo, nejsiš napřed. Ruby teďka má velký propad v síle s těma dvěma rodkama, zatímco Nuke má u Shadowflame. Yep. Ale se pokud si Heretic říkají, že teďka nebude úplně o co fightit a že prostě dáš čas, až Ruby dokončí ten klobouk, tak zase proč ne? Jako já jsem osobně velký fanda jako druhého klobouku na pločampu, nevím zase, jak je to úplně specificky na Silence, ale většinou mně přijde, že to je fajn, protože ty pak můžeš, pokud tě nemyslí postavit nějaké resisty, tak můžeš jít přímě do Void stávky. Mm-hmm. A pokud vidíš, že ty resisty nemají, tak tam prostě plásne Shadowflame a máš ještě víc síly. Jo, druhá věc by byla postavit ten Shadowflame jako druhý. Ale jako já jsem fan na klobouku, takže jako proč ne? Ruby ten damage bude mít, uvidíme, jestli se mu to vyplatí v těch fightech. Nechceš jít třeba zonem, jako abys, když máš tu Rodku, jako hodně záleží, jo. Ten klobouk ti fakt dává hlavně ty raw staty, hodně jako ability poweru. Nemoc utility, což u Seta, většinou jsme zvyklí, že ty tam stavíš nějakou tu zonu, spíš nějakou utilitu, set klobouk, na něho tolik nevídáme. A tak zase na utilitu už má tu Rodku, že jo. Zase podle mě, když už jsi tenky s tou Rodkou, tak nepotřebuješ úplně tu stasis té zony. Tak je právě, že máš 3000 životů, no. Takže... A, takže tam si myslím, že ta zona by byla jako moc build, jako já hodně vydržím, ale moc to nedělám. To si myslím, že byla velice nuda. Takže jako já se na to těším do fakci, že jo. Jestli Ruby jako někomu dá vypínáčku ze 100 na 0, ale tak jo. Se nám ukáže, že ten pán vyšel. Je to všechno, že jo, itemizace samozřejmě složitá věc, můžeme se v tom babrat. Ale pak se stejně rozhodne těch fighterch, jak se to prostě Ruby kluká klobouky. Ready? Yep. Takže teď už tam není ten propad, ta síla a Heretic může být ready fightit třeba o to dalšího draka za minutu. Je pravda, že hodně utility máš přes Heimra a hodně utility máš i přes toho letalety Varuse. Takže asi jsi mě přesvědčil a no. Já se prodám na tu vlnu Robyho Rabadonu. Ale... Nevídáme to často, takže je to trošku. A tak já bych chtěl jako s tím, co já dělám v Soul Fuse a Rumble, tak já bych chtěl, aby každý hráč, když je AP Champa, postavil Magi a klobouk druhý. To je pravda. Takže no. To já bych chtěl vždycky, takže to já mám jako zase takový specifický požadavky na to bacha. No, možná proto někteří topaři jsou felící Tomé a někteří ne, ale já ti věřím, že Magi může být dobrý. Myslím, že uvidíme dneska nějaký Magi. Ne, tak Ruby jako Magi tam teďka musí padat. Minimálně ten Dark Seal, že jo, aby si udělal ten náběh. No samozřejmě do většinou dokončil, protože Magi není úplně ready, ale ten Dark Seal, on se vždycky vleze nějak do toho buildu. A je to úplně v klidu. Já říkám, že to přijde. No budeme na toho Drakea za minutu, ale samozřejmě tam je Baron. A BDS ti jsou si to moc dobře vědomi, Cloud Soul Point pro Heretics, no tak to, že jo, to jim klidně můžeš nechat. Ale kdyby si to vyměnil za Barona, to by byli hodně spokojení BDS, to Heretics. Ti si to opět pohlídají, ale spíš ani BDS do toho nechcou jít. BDS ví, že to by samozřejmě prokoukli Heretics docela snadně. Takže máš Cloud Soul Point, příjemný, Heretics drží ten vlak, udrží tu podobnou výhodu, ale zase jako to, že Heretics také seberou draka, ono nám to moc neudává. Jako ale nějakou, není to moc směrodatná věc v téhle. Já ti dovolím si se mnou zahrát jednu miniru a to je, že momentálně na Summoner's Rift přidáváme jednoho čempiona. Můžeš si tipnout, který to je a z jakého důvodu a většinou z času jsme říkali, že se o něm nemá zatím cenu bavit. Přidávám čempiona. Mm-hmm. No tak je tam 3 tomu Azery. To tam na mě svítí docela jasně. Crowny je ready, no. Šel pro LDRko. Aby se dostal skrz ty resisty, takže jako tam tu frontline vyzabíš docela, líbí se mě ten build od Crowny tu leru, jenom na top lane, to by naháněné, jako defenzivně. Používá svou ulti, Heretics se tady jenom stáhnou, na botu se jdeme řezat, Evi versus Adam, 1-1. Jo a oba topaři se tady do sebe pouští, Evi dokonce s flashem, Adam si svůj zatím ponechává, nejspíš by to mohl být play za flash, Adam čeká teda hodně dlouho a nakonec. Adam neže čekal dlouho, to nakonec ani nezmáčknul, pátá smrt pro topaře BDS a najednou Evi vede o 1700 a bere solo kill. Hra se nám hodně zpomalila za těch 10 minut, ale stačilo, aby Evi zabral a najednou ten spát je neskutečný. Jedna v uvozovkách malá chyba, tě stojí inhibitorovou věž, stojí tě inhibitor a tier 2 pro toho nafíděnýho Renska na botu, tohle je velký. Bavnost nepříjemný.
pro BDS Krokodil za kouše teda. A vy nám ukázal, že tu jedna veničku zmákne proti Adamovi úplně na klid. Byly tam stejný nákupy, takže tady prostě je s tím popnutým Dominem. Dominusem. Dominem. Tak, Dominem. Takhle, tak on je, ale tak by to bylo asi korektně. Vero trefuje nakonec Jack Spectru a to je problém, protože po něm jde Shio. Jo, a Jack Spectra tady dostává jedničku, shutdown jde pro Shio a ten ještě flashuje směrem do bezpečí. Crowny je tady nakliknut, má ale oba své summonery, Ruby v zóny, nakonec padá taky Crowny, začíná čistit fight Evy, naportil, ale je tam teď trošku na to sám, shutdown pro Nuka, shutdown s double killem pro Crownyho a něco, co vypadalo, že už Heretics klepou na bázi svých soupeřů, tak to se trochu zvrtlo a BDS míří pro Barona. Jo, pěkně nám to tam zacinkalo pro klíčový hráče. Týmu BDS hodně peněz, jakmile padne ten Baron, ke kterému samozřejmě tým Heretics nemají co říct, tak budeme mít na ty goldy téměř srovnáno. A velká paráda je to Jack Spectra, který už teda po několikáté chytá ten hero. To už jsem párkrát viděl, Jack Spectra, který ho nachází Labrov, tak to je opakující se situace v téhle hře. Labrov jako pálí výborně ty šipky a Labrovovi ta Aška opravdu jde v dnešním vodním zápasu. BDS nejenom, že se rovnávají na goldy, oni jdou dokonce do výhody. 1000 goldů a ta topová tier 2, to bude úplná jednohubka, to je jenom 3-4 auto taky od Nuka. Heleme se, BDS jsou teďka v hodně příjemné pozici, budou dokončovat další velký power spiky, jsem zvědavý, kdy Crowny najde. To je 4 temy. Pobral shutdowny. Moment, kdy sice Mercer flashuje, ale za ním byl Jack Spectra, takže Marksman je mimo pozici, jakmile přicházíš od Jack Spectru, tady ten fight se hroutí hlavně Crowny. Crowny byl celý ten fight docela nedočený, tady sice po něm skočil Ruby s tou ultimátkou, ale ne, že by Crowny byl jako v nějakým nebezpečí. Heretics se trošku nechali nabejtit, tam si myslím, že mohl někdo ještě jít na tu suicide mission a zemřít pro svůj tým. A třeba ztratit pouze dva hráče. Tady Heretics rozhodně nemuseli ztratit rovnou čtveřici. Baron powerplay, tady zatím 2500 s tím, že jo, pořád je to Baron, který ti nevyhraje hru. Z toho důvodu, že Heretics byli celou dobu ve výhodě a tlačili je do tvé báze. Každopádně problém je ten Azir Azery, který my jsme opravdu nějakou chvíli ignorovali. Crowny má teď dokončenou Infinitu. To je čtvrtý item. Jack Spectra, tohle ho nakonec nechytí, ale co chceš dělat teď s tou Zery? A za chvíli tam cinkne i rabec pro Nuka. No. To budou dvě hyperscalující keríčka. Zery a Azir, na který potom už Heretics nemají tolik odpovědí. To je drsný. Na mě je teda chudák Jack, na něho si Labrov zasedl docela s těma šípama, ale je to samozřejmě asi jako jeden z nejlepších, nejvíc zranitelných cílů. A mě nehraje Cleanse, jo, proti silnou linku. To moc nevydrží. Takže jo, možná je ta absence Cleanse, který je dobrý jenom proti tomu Erou, že jo. Ta Lionem je týmu. To se dává smysl, že jsi nechtěl mít ten Cleanse do jednoho spelu. Oni by se měl slabší lane face. To trestá ukázkově. A daří se mu to. Teďka samozřejmě tady bojujeme o ten prostor kolem toho draka. Tam bude za 15 vteřin, Heretics si můžou odnést Cloud Soulu, ale BDS už jsou víc než připravení na to fightit. Crowny, jednoduchý dodge. Tím méčkem, jeden rychlej dash, Ruby teďka nemá svůj hijack, ale už je to docela krátký cooldown. Je to přece level 16, Silas. BDS dál v té řece, je tam krab, takže Heretics mají stále vezi na ten prostor před Drakem. Shio draka vytahuje, nicméně Heretics určitě fightit chcou a získat toho draka ideálně. Jo, BDS to začínají, Nuke má jednu třetinu životu dole, draka bere Shio a Arrow trefuje Jankosa, Jack Spectra odpovídá Chain of Corruption, Adam, velký flash dopředu, ale tady chyběl follow-up, Nuke nešel pro Shurima Shuffle a Shio taktéž neultil, BDS ztrácí zatím svého topaře, souboj o red buff, vyhrává Crowny. Heretics míří botem, chtěli by nejspíš otevřít ten druhý inhib. Ne, Crowny tady by se recallovat rozhodně neměl. Je tady Shio, který ale Crowny mu pomůže. A kde je zbytek Heretics? Recall přerušený. Shio to bude zkoušet, jde dopředu. Crowny je hodně silný. Ta Zeri začíná kajtit. Emperor's Divide použitá. Crowny to tady drží úplně sám. Heretics, tohle nemají co získat. A Lubko střelec, Labrov. Zlatá medaile pro supporta BDS, už je tady jasná. Tohle Jack Spectra s Rubem nedoženou. A je to znovu Labrov. Tady tu ultimátku našel a znovu na Jacka. No jo, úplně jako na střednici Labrovovi, to tam padá. Jedna šipka za druhou, TP ještě na midline.
který přichází od New od Adama. Nejde. Ale Nuke se nám nechal jungle, Adam fajtí. Labrov tam taky flashnul. A kde je vlna? Tu pro tu musí jít Shio, double kill si odnáší Jankos. 12-14 na killy, Crowny na lovu, zkusí to na Evyho, ten flash je dopředu, Crowny je ale až moc, tady Evy přecenil své poškození a tohle Crowny vyčistí, tady není nikdo, kdo by mohl Crownyho vypnout, double kill pro Marksmana, BDS a Tazery už je problém a je vidět, že i když Heretics se jakž tak drží, tak Tazery tam šla 2v4 a čistila. To jak ne, Crowny někde úplně jinde. Skoro full build, Crowny dokonce pro jistotu koupil QSS-ko, protože nebude mít cleanse do dalšího fightu. Nejspíš, to si myslím, že je správný a dost uvědomělej. A má potku. Takže to se mně velice líbí od Crowny, od toho rozhodnutí. Asi neměl na celý item, že jo? Ale mohl se dostat nějaký normální marksman item, ale to QSS-ko může být klíčový, tam sedžu, je tam tolik stunu, že jo, tolik CC, QSS je skvělý do enemy team. A já tady znovu vidíme začátek situace na midlane, kdy teda Heretics jako Jankos s Evem nemůžou zabít Crownyho tak jednoduše. Mercer je daleko. Na botlane je to Ruby a Jack Spectra, tvoji dva hlavní damage dealeři. A Heretics pak najednou došlo, jo a sakra, my vlastně s Renskem a Seju tu Zeri úplně zabít nemůžeme. To je něco, co ti zkrátka musí dojít dřív. Crowny tento řezal, hlava na hlava, ten damage je neskutečný. A pak jenom teda Jack znovu v té osudové situaci je chycený heroem. BDS pak teda to ještě trochu vymňoukli v té enemy botside, tam umřel Labrov i Nuke. Byl to teda face check do toho Renska, Evy rozhodně damage nemá málo. A ještě Jankos samozřejmě dopomohl Evimu, ale nakonec Crowny dorazil a tu situaci vyřešil. No a co teď s tou Zeri? QSS up, samozřejmě s tím poušnem. Na Crownyho se bude dostávat durko těžko. A i Nuke už má 2,5 itemu, má teď k dispozici stopwatch, 3,5 itemu. A k dispozici stopwatchky, tam je celý item. Je na mid lane, Jankos samozřejmě ten pořád tu neskutečnou hru má, ale Sejuan v tuhle chvíli na to prostě úplně stačit nebude. Baron Nashor je up. A k tomu směřují tým BDS. Protože ještě up není, ale... Baron je ready, Jankos ale chytá Labrova ultimátkou. Glacial Prism použitá, Labrov má svoji stopwatchku do flanku, nám portí Evy. BDS teď dostanou flank od Renekto na popnutej do minusu. Evy to tady zkouší, hledá to tady Ruby. Krade ultimátka od Zeri, Crowny je pořád nedočený. Crowny kam jede? Crowny nám odjel z celého fightu, Adam. Ale tomu je to úplně jedno. BDS i přesto, že Crowny si tady zahrál na surfaře, tak vyhrávají fight. Ruby a Evy jsou po smrti, Jankos může jít pro steal. Jack Spectra půšující midlane, tohle ale vůbec pro Heretics nevypadá dobře, ten outscale. BDS budou hledat, tohle tady BDS je... nedovolí, aby to bylo 50-50. Jankos se nemá, jak dostat do pitu, malý upsí moment pro Labrova. Každopádně to na té dynamice hry už moc měnit nebude. A i kdyby teď Heretics získali Soulu, tak to vem čert. Ta Zeri nám vyskalovala to stejný Azer a Heretics na to už nemají odpovědi. Vlastně, je to ready, Crowny je nezastavitelný, jinak samozřejmě tady se nám i docela jasně projevuje ten durability patch, Crowny prostě Zeri, která má přes 3000 životů a ten herní plán jak rychle zabít Zeri v tom fightu, to je téměř nesplnitelný, skrz QSS, skrz Clansky teďka bude ready, máš ještě flash, máš shield bow a máš samozřejmě i ten healing, máš sustain. Tam si myslím, že by Crowny musel udělat nějakou jako úplně gigantickou chybu. A my jak v tom fightu umřel, Heretics ale chytají Adama, Nuka a Břece, kteří jsou odděleni od svého týmu, ale to si úplně nebylo. Trefiny Chain of Corruption neprochází BDS. Tuhle situaci dobrou vyhlisejí. Ale už si dostal outskill, nemáš dvě účka, tohle by Heretics měli pustit. Jako... je to jenom třetí drake. Tady mu nic nejde. Otázka, jak moc jsou tu soulu, ale my víme, že ta soula není úplně zásadní tuhle. Tady jestli Heretics umřou, tak je to možná game over, ty vlny nejsou úplně synchnutý, Jankos nevyhrává tohle 50-50 Evy. Ještě bude odchycen, Blaskou na tady Evy mu nepomůže, výborný hero, ještě zpomalý Jankose, který se nemá jak přidat ke svým spoluhráčům. No a minuta 40 s Baronem a minutovej detimer z Evyho. Kam tady... To jsi možná Heretics zkusili nějaký poslední nádech, protože moc dobře vědí, že ten scaling není na jejich straně. A BDS
teď už v pozici, která by pro ně měla být komfortní. Na ukončení zápasu se řítí do nepřátelské báze. No, bylo to zvláštní. O to trochu navíc. BDS, ten Defamer je hodně dlouhý. Jsme přece ve 37. minutě. Vy ještě půl minutu nebudeme na mapě, co BDS. Do aero. Kolik si to chcou urvat? Jo, přemýšlí o tom, že by šel po ty věže, zatímco BDS hraje opatrně. Preferuj Mersa. Mersu, ale follow-up tam není, teďka přichází vlna, teď můžou být je začít vystačit. Je tam pořád 20 vteřin s tou vlnou, tady je Dešio dopředu Jack Spectra. Znovu odchycen Jack, zapíná stopočky, ale to je jedno, Crowny čistí teamfight s flashem dopředu. BDS, možná v trošku chaotické hře, zvládají zvítězit, berou si páté vítězství a končí první část LEC se skóre 5-4. Jo, kdo by to byl čekal, že BDS, že ten zimní split a že ty změny v té sestavě opravdu budou takhle úspěšný, velice spokojený Crowny, zatímco trochu třeba zaražení Team Heretics, je to tak, mohlo to být ještě víc insane, ale i tohle je krásný. Pro BDS ukázková hra od Crownyho na té zery, zatímco Jack Spectra, ten byl opravdu jenom ve stínu, enemy marksman Jack Spectra chytal jeden hero za druhým, to se úplně nedařilo. A zároveň ten Varus asi úplně nesplnil tu úlohu, co měl v té hře, což je víc vyhrát linku, že jo, být hodně vidět ten midgame, nacházet ten poke. Tam z tohohle hlediska našel Jack úplně vidět, zatímco Crowny ten to prostě řezal. Jankos byl teda jako fantastický na tom startu. Jankos byl úplně všude, kde ho byla potřeba, ale pak se ta výhoda se early game trošičku zahodila. Ta hra byla hodně divoká a nabitá akcí, ale nakonec to vypadalo, že BDS našli v tom ten systém, BDS dali se outscale a ještě jedna věc, co musíme zmínit a možná samozřejmě tam můžou přijít otazníky i k tomu buildu, jestli to třeba částečně zavinilo tu nedostatečnou přítomnost v té hře, a to je Ruby. Ruby nebyl v té hře. Ruby absolutně tady nebyl. Nuke šel vidět samozřejmě s výzkým azerem. Tenhle Silas nezafungoval ani trošku. Jo, nefungovalo tady spoustu věcí a BDS, aspoň tedy trojice hráčů, Shio, Adam a Crowny vrací Jack Spectrovi tu hořkost, kterou ještě mají z letních European Masters, kdy naopak to byl Jack, který slavil vítězství s týmem Heretics, takový rematch vlastně jsme tady dostali toho to tak finále. No a BDS včera měli vyhrát nad Vitality, tam není o čem, ta jako ta hra byla otočená úplně z crazy stádia. BDS mohli porazit G2 Esports s fantastickou early game, přicházely chyby a myslím si, že ty první dvě prohry, které přišly ještě předtím, taky nebyly úplně tragický a většinou si to BDS zahodili sami. Jako BDS, za mě na to, že to byl tým, který bude potřebovat trošku víc času, tak vypadá skvěle a vypadá, těžko říct, ono z těch underdogů jsou tam dobří, ještě SK Gaming, ale BDS za mě vypadá asi nejlíp. Hned klidně bych je pasoval na to čtvrtý místo za G2 Vitality a Mad Lions, protože BDS to opravdu v sobě mají a je vidět, že tahle sestava to ještě má před sebou a můžou se hodně zlepšit. Tady se na to podívejme, ten, jako ten diff na midlane a mezi marksmeny, tam je to jasný, tam ta Zeri vyskalovala, Jack Spectra si nevybudoval linku, ale 10,5 tisíce. Ty když obětuješ tu prioritu do Azera a bereš Akale nebo Silase, tak musíš být vidět a prostě Ruby v téhle hře úplně nebyl. No, tohle nevyšlo. Zatím určitě já souhlasím, že BDS, když jenom jako mají teďka jednu výhru lepší skóre než Heretics, tak BDS hlavně vypadají konzistentně. BDS hrají vlastně jako docela podobně a nejsou tam nějaký úplně brutální výkyvy ve výkonech. Naopak Heretics, to je jak na horský dráze. Jako tam lítáme nahoru, dolů, tam jsou prostě sešupy a pak naopak šílený vzestupy z ničeho nic. Takže za mě Heretics, hrozně těžký si na ně udělat názor, protože nemůžeš ani říct, že Heretics jsou jako špatný nebo skvělý tým. Záleží, jaký Heretics zrovna mají den. Tohle by jeden z těch horších dnů, kdy opravdu Heretics nezafungovalo těch plno věcí. Že? My můžeme vědět, když se prostě sejde dobrý výkon, nebo podle mě Evy je asi nejstabilnější, ale pak Jankos, Ruby a Jack, tam to nebývá úplně jako vždycky ready. Tu dneska měl dobrý den Jankos. Jack a Ruby úplně ne. No. Když mají všichni tyhle tři hráči dobrý den, tak Heretics jako jsou, to je bomba, to je super, Heretics jako válí. No ale když jenom Jankos to tam kliká, stanky se Joanny a Evy má poměrně povedenou hru, tak to nestačí. Takže já jsem zvědavý, jak Heretics sednou té BO3, tam těžký, neumím úplně odhadnout, co bych čekal od ale toho celku. Ale to asi nikdo. Ty BO3 jsou
Za mě jako málo kdo se zlepší nějak rapidně, jo. Ale otázku je, jestli dokážeš klepat s tou nekonzistencí dva zápasy po sobě. Ale BDS jsou super. BDS mě baví, celý split, solidní botline, Adamové výkony, to je prostě asi nejzábavnější to plný gameplay, si myslím, co nám Adam přináší. A Nuke, který se do toho dostal, Shio teďka byl trochu pozadu za Jankosem, ale on si myslím, že má s sebou solidní split. Takže jo, BDS může být spokojení s tím zimním splitem, s tou první fází a oni mají splněno, víš to. A když zase teďka už nám BDS nastavili určitě očekávání, že bychom třeba chtěli vidět, že by urvali ten postup do toho top 4. Tak jo, uvidíme, jak si s tím BDS poradí dál, protože od příštího týdne tady máme BO3. Teď nebudeme předbíhat, krátká pauza a po ní hra číslo 2.